15.3. jedna hodina, jsem někde v horách, já jsem se hezky napopal a budu se vydat hledat druhou partu. To tak vypadá, tak jsem někde úplně na druhé straně areálu, takže budu muset přejet všechny zvědavky. A je 16:45. Tohle to je poslední dnešní jízda. Tak uvidíme, kdy bude bombácí. Je 18.3. 15:54 a tohle je asi naše poslední jízda.